Mám rád svoji práci. Je to trochu věda, trochu magie, někdy trochu nuda, no. Samota. Ale to se brzo mělo změnit. Do útulku jsem šel na jistotu. Ani tam nechtějí být sami. Byli tam takový roztomilí tvorečkové. Vlastně jsem ani nevěděl, co hledám, ale pak jsem ho našel. A bylo jasno. Je hodně energický, ale na to jsem od hráčů zvyklý. Měli jste ho vidět, jak se tvářil, když jsme přijeli na stadion. Byl radostný úplně bez sebe. A myslím si, že si ho všichni oblíbí. Je to láska na první pohled. Hej, mám pohodlný hřiště! Stůj! Já to v něm prostě nevidím. Kámo, chtěl jsem koupit pana Lízátka, ale tohle je rozený vítěz, to vidíš.